Na dnešní návštěvu se jako herečka obzvlášť těším. Moje dnešní hostitelka mě totiž pozve nejen k ní domů, ale také na prkna, která znamenají svět a ukáže nám pravou divadelní zkoušku. Napřed se ale zkusím Patricii pozvat domů. No samozřejmě, že myslím Patricii Solaříkový. Tak doufám, že můžu dál. Tenhle. Uvidíme. Ahoj. Čau, Paťo. Čau. Vítám tě. Ahoj, děkuju. Moc ráda tě vidím. Já tebe taky. A kde máme pejsky? Prosím, tam zběžela k Brance. No, už pojď. A to se jmenuje jak Jackie. Jackie, pojď. Pojď si, mám pro tebe dárek. A kde je? Máme i druhou tady. Máme tady i ségru. Ty si vynucuješ dáreček. Hele, podívej, co to je. Voní ti to, nevoní ti to? Je tak, dáreček, hop. Podle mě, jestli to někam hodíš, tak zatím poběží. Hop. Chci mi to udělat daleko, vej. Takže nic, takže jí to nezajímá v tom případě. Ne, líbí se jí to, hele. Jo. Já myslím, že tak za 14 dní to bude úplně na provázi, takže moc děkuju. Jde. Prosím, a tady ještě pro větší, obče, já vím, že máš dva pejsky, viď? Je, to je krásná, ahoj, pojď si. Hele, miláčku, ahoj, podívej. Tady ta není moc hračková, Rituško. Tak uvidíme, jestli Jackie se to líbí. No. Dobře, to nevadí, já jim to sem takhle položím. Tak a kdyby zkus salámu jim přinesla. Já myslím, že tam ještě něco jo, mám. Jo, no, tak teď už je můžou to v pořádku. Tohle? Jo, to víš, že jo. Jackie, pojď. Holky, pojďte. Pojďte, tak jim to asi dejte, aby... Počkej, ať se nepíchneš o to. No jo, holky, pojďte sem. Pojď. Sedni. Teda. Tak, krásně, synchroně. Teda, holky, vy jste hodný. No, hodný. No, vy jste hodný. No jo, ňami. To jo, to ten jo. Ten chutná, viď. Na jídlo. No, to mají po paničkách. Ty jsou krásný. Holky, ukážete mi to tady u vás? No jasně, jo? Rádi. Tak jdeme na procházku, pojď, tady už tak, nic pojďte. Není, pojď. Pojďme na procházku, pojďte, holky. Pojďte, ukážete mi to tady, pojď. Ježišmarja, Rito, já ti ještě dám. Ale Pátě, chodíš venčit takhle, holky? No jasně. Jako, a chodíte každý den, nebo jim stačí zahrada někdy? Hele, já si myslím, že ta zahrada jim relativně stačí, ale samozřejmě je lepší, jasně. Když se s nima jde. Takže s mámou se tak jako střídáme. Někdy jdeme spolu, někdy jdeme každá zvlášť. Jasně. Já beru i na koně hlavně, víš, to oni milujou úplně. Takže se vůbec nebojí velkého zvířete? Ne, už ne. Jsou to holky nebojácní, to je úplně jasný. Jasně. Jo. Solaříkovic. Tak pojďte, holky, jasně, holky. Pojďte, holky. Tak jak jste to prožíval vlastně, to, ten příchod Páti na svět? No, to jsem zvědavá. No je krásná Páťa a zdravá, takže asi jo. Páťa se narodila nějak na Vánoce skoro, vy? Jak nějak? Ty to nevíš, že dědečkovi se neříká dědeček, říkáme mu jménem, to znamená Pájo. A babi, vy si to vysvětlíte? No, protože jsem nikdy neměl fousy. Tak nemůžu být dědeček. Já jsem nikdy nebyla opila vlastně. Nikdy. Jednou jsem jí sbírala na panském hajzlu někde u mísy a tak jako. A přes rameno jsem jí házela a vezla jsem jí domů. Já si to nepamatuju, takže podle mě to nestalo. Je, tady je to krásný. Děkujeme moc. Teda. Hele, Páťo, a tady v tom domě bydlíte celá rodina, nebo jak jste poskládaný? Přesně tak. Vlastně úplně nahoře bydlím já, pak bydlí babička s dědou pode mnou, pak jsou tady nájemníci a úplně dole bydlí maminka. Takže máme vlastně každý svůj byteček, svůj soukromí, ale zároveň, když je chuť, tak se můžeme slést. To je ale úžasný. Když jsem byla menší, tak jsme dělávali pravidelně o nedělích, že babička s dědou kupovali dortičky, indiánky, kremrole a dávali jsme si nedělní kafíčko. No. Si na to už bohužel teďka, ale občas to děláme. Jo. A hlavně se slejzáme, když jsou různý narozeniny, že jo, takže rodinný oslavy. Takže tady na zahradě se slejzáte, přes zimu samozřejmě, co byste tady jako dělali. Vevnitř. Jasně, ale v létě třeba grillujete? No jasně. Čiže já tady vidím jako grill s kytkou. Grillujeme, no, přesně. To já mám takovou tu tlustici a ta je výborná. Obalená, to je úplně nejlepší. Přesně, myslím, že hlídat líny, že jo, tak já jím kytky na grillu. Jsou výborný, doporučuji. No, takže takhle i s hlínou, prostě pecka. Jako. Přesně, i s květináčem. Ale ty sama umíš rozdělat grill, nebo jak jsi na tom, jak jsi zdatná? Uklidním tady toho rušiče. No, tady je dobylka, no. Běž, kde je Rita? Tak utíkej. Běž. Učíkej.
Jo. Jak budeš říkat i Rita, ale... To jsou skvělý. Cože, jestli s tím grilem, víš, že si umíš rozdělat ten grill? Ne, já ráda připravuju to jídlo, veškerý, ale... má grilovat chlap, bej. Právě, no. Chlap má jako no. Mít na starosti no, oheň, jasný, takže já jsem od jídla a chlapy od ohně. Je mi to úplně jasný. Páďo, ty jsi mi tak jednou přiznala, že se ti tady na zahradě něco stalo. No, my jsme se totiž bavili o tom tady v ořechu za náma, který za tou tují. Tak já jsem Alici říkala, že když jsem byla malá, jak jsem z něj spadla, vyrozala jsem si dech. Že to byl nepříjemný zážitek. Tak tolik má historka s ořechem. Že Páťa spadla z ořechu a vyrazila si dech. Představit tu hrůzu. Páťa, mě hrozná zima, nevadí ti. Jdeme dovnitř, jdeme kafičko, čajíček, jdeme dovnitř. Pojď, tak jo, pojď, tak jdeme na to. Kafičko, děkuju, z mého oblíbeného hrníčku. Je, to je hezký hrníček. No, no jo, to máš dětství, veď asi. Ne, to jsem si koupila asi před rokem. Jo. Opravdu. Je krásný, děkuju. Já tak jako ráda mám děkuju. Infantilní věci. Páťo, my tady sedíme v tvém krásném bytě a sedíme tady s babičkou a s dědečkem. Ano, ale prosím pěkně, dědečkovi se neříká dědeček, přestože to je můj dědeček normálně pokrevní, akorát říkáme mu jménem, to znamená Pájo. A babi, vy si to vysvětlíte? No, protože jsem nikdy neměl fousy, tak nemůžu být dědeček. Tak když jsme se narodili, tak Pája řekl, že za prvé je moc mladý na to, aby byl dědeček a za druhý prostě nemá fousy, tak to není žádný dědeček. No bylo mu 50, když jste se narodili. No, ještě ke všemu. To je no, pravda, to je no, brzo. Takže já říkám Pájovi jak živa Pája a jako nepoužívám vůbec termín dědeček. No. A je pravda, že to zní zvláštně. No a pro mě zase zní hrozně zvláštně říkat jako dědeček. Prostě ne, prostě je to Pája. Prostě je to Pája, no. Babička s Pájou. Babička s Pájou. Tak babičko s Pájou, já se vás zeptám, jaká je Páťa vnučka? No tak, Pájo mluv. Já bych řekl, že úžasná. No to je výstižný, mě to takhle stačí. To stačí, děkuju moc krát. Je to prostě hodná holka, co říkáte na její charitativní činnost. No, pokud můžeme, tak pomůžeme, ale my jsme takový, že moc nepomáháme. No. A je to aspoň upřímný? No taky proto, že ona je samostatná a možná by nás taky nepochválila. Ne, je to, já si myslím, že je to o tom, že ona obsáhne strašně moc a že už ani třeba není potřeba ani pomáhat, pomáhat víc, že? A když nemám mlíko do kafe, tak to přijde. Tak to přijdeme. To je pravda, to je když pravda. Když toho mlíko, tak to přijdeme. Tady funguje přesně taky to klasické chození po baráku, že prostě přesně mouka, cukr, mlíko, tak chodím a klepu na všechny patra, dokud nenajdu to, co hledám. A mně se to strašně líbí, tohle ten systém a vůbec jako to soužití té velké rodiny, to je úžasný. Lezlo vám to někdy na nervy? Aspoň chvíli. Ne, my akorát, ne. Když tady šoupe s tím nábytkem, tak říkáme, koně přijeli. Koně přijeli. No a jinak ne, nemáme s tím problém. Tak když si zpívám, tak to slyšíte. Ale rádi, to já se zastavím na chodbě. To je příjemný, když si zpíváš, protože to je známka, že se něco chystá. Jo, takže tady, když Páťa zpívá, tak si něco chystá, je to tak? Ano. Když jsi naposled zpívala? No dneska zrovna, dneska. A co chystáš? No, protože mě můj kolega Filip Raimond přemluvil, abych vystupovala na barování, což je taková je úžasný charitativní akce zase. Takže mě do toho uvrtali, jenomže já jsem nikdy jako nespívala veřejně, nedělám to. Já si zpívám ve sprše a v autě, ale veřejně před lidma a do mikrofonu to nedělám. No. Ale dělat to budeš teda, kvůli no, asi budu muset, no, protože on prostě řekl, že přesto nejede vlak, protože my jsme spolu nějak popíjeli a já, když mám trochu upité, tak já ráda zpívám. protože zapomenu na to, že to je jako před lidma. A on mě slyšel a právě od té doby jako prudí, že mám vystupovat na barování, no. To je hezký. Já třeba bych se taky strašně ráda zaspívala, ale to se nejde. Nejde. No, my zpíváme na Vánoce třeba, protože Pája hraje na kytaru, vždycky se Ségerou hráli, takže my na Vánoce zpíváme. No, já mě se nekoukej, já nespívám. No, bohužel taky ne. Babička moc nespívá. Já poznám hymnu, když ostatní stávají. Že zpíváš, ale Pája ti to zakazuje. Ne, on už se za mě nestýdí. A babička s Pájou teďka měli, kolik teď jste měli výročí, že jo? 59. 59 let. 59 let spolu. A 60, když jste spolu 60, tak je to jaká svatba? Diamantová. Diamantová.
Já už se právě těším. To je na nějaký diamant. Příští rok, pájo, no. No. To už nebude jako teďka, jak si babičce dala svůj snubák. No. Že babička jo. Ztratila snubák, tak pája jako udělal gesto, že jich dal svůj, ale vlastně se ho rád zbavil. Že? To se neříká nahlas. No, protože ho naposled nosil na vojně. No, jasně. No. Aby se vědělo. Nedosil jste ho. Nedosil jste. Po vojně už ne. Už ne. To je dávno. Nikdo si na to nezvykne, no, na tom prostě to není. Je pravda, že já sundávám prstínky hned, jak přijdu domů, a, nebo prstínky, taky, no. Nosím jeden prstínek. Já taky nosím jeden. A to jako, jakože málo a doma to hned musím sundat, takže to taky nemám úplně ráda. Pátě je ze 4 vnuček. Ano. Je to tak. A je jako druhá nejstarší. Ano. Tak přišly ještě další dvě od Strejdy, že jo? Ano, mámin brácha. Jo. Jaká jste byli parta? Jako samý holky. No, tak ono je to trochu komplikovaný tím, že holky žijou v Americe, protože mámin brácha odjel... V 86. 7. 7. 87. odjeli. Do Mnichova nejdřív. A pak teda dál. Takže pak už jste se moc nevídali. No, vídali se. My jsme tam jezdívali každý léto se ségrou právě a trávili jsme tam třeba měsíc, vy? No a oni byli tady potom, holky. A holky pak jezdili sem. Takže díky tomu jako máme dobrý vztah, ale prostě ta vzdálenost. Jasně, ale tak jako internet, že jo, sociální sítě, takže jsme v kontaktu, víme o sobě. Ta starší teďka... Já se podívám na ty fotky, teda, když je tady máme. Podívej, ta přijede teďka, že jo, na Vánoce. Na Vánoce, no. Jo, takže vydáte se na Vánoce. Tahle ta je úplně první. Ta je nejstarší. Ta je z roku 84. Ježiš, to je vtipný, strašně. Jsme nebyli na světě, babiče. Ne, počkej, 94. 94. Ty jsi 88. Segra je 86. Ano. Tak druhá pořadí je Páťa. Vidím, to poznám. Ano. To je Petra, to je Lizeta, to jsem já, to je Sega. Lizeta je výborná. To je taky týpek. Jak jste měli všichni, no vlastně Segra ne, tam má trošku taky měla tenisák, ale většinou jako na krátko, no, že jo? Jasně, protože to je strašně slušivý na malých holčičkách, když mají hlavu jako tenisák. No ale tohle ti neostříhali například. No dále mám, krátký. Ježiš, ty máš krásný oči. Máš krátký, no, krátký vlásky. Ježiš, vásky. A tohle? Jo, tohle. To jsou všecko babičky šátky, jo. Babička má spoustu šátků, nebo mývala, teď už to asi nenosíš, viď? No. A my jsme to milovali. My jsme furt prostě se oblíkali do všech šátků. Já jich na sobě měla třeba 20 vždycky. A tady jsme v tom chodili a dělali jsme víly. A já si to úplně pamatuju. Takže to ti možná, viď? No, trošku, no, právě. Je mi to jasný. Já to tady vidím úplně. No a tady máte mi kátka, holky všechny tady. Jo. Sestřenice má úplně roztomilou tu ofinku, takhle mě třeba stříhala mamka. My jsme tomu říkali železná ruda, aby jsme si opálili čelíčka, když jsme byli v železný rudě na horách. Tak nám to mamka ustříhala takhle úplně u těch kořínků. Takže od té doby, když má někdo ofinku, tak tomu říkáme železná ruda. Moc, no, hezkým časem jsme měli. Je to pěkný, je to slušivý velmi. Jo. Řekni mi, jaká je babička s Pájou? Babička s dědečkem, pardon, omlouvám se. Jsou hlídací, nebo byli, teď už ne, ale byli hlídací, když jste třeba byli malí? Byli jste často s nima? No, protože tu bydleli, tak jsme jako měli na dozor, ale maminka se stěžovala, že vždycky říká, vy máte bezvadnou babičku a dědečka. A říká, no s dědečkem by to šlo a babička je na nic. Vám to říkala jinak, protože je furt po světě. Já jsem 15 let zastupovala Československo v nějaký organizaci, takže jsem, a ty šátky jsou vždycky, ty mužský dostali kravatu a já jsem dostala šátek. A ženy dostali šátek. No, tak to bylo ono. Ježíš, jak si po mně dojídala ty chleby vždycky. Že já jsem bářený parchan, co se týče jídla, když jsem byla malá. Jediný, co jsem jedla, byl prostě čokoládový krém. A babička mi to vždycky namazala na chleba. A já jsem to snědla jenom ten vnitřek, že jo, a tu kůrku jsem nechtěla, to už mi nechutnalo. Jasný, ale aby tam nezmylo moc toho krému, tak jsem to ještě oblízla, tu kůrku. Neříkej. No to jo. A babička to po mě dojídala, protože to byla škoda vyhodit, že jo, tu kůrku. Takže ty oblízaný kůrky po mě dojídala. Občas jsi to ještě mázla trošku, aby to nebylo tak suchý. Polkřilepšila jsem. Takže jste takhle štíhlonka, když jste dojídala. Já nejsem štíhlonka. Teď jsem trošku zhubla, ale jinak. No, tak já nevím, no, tak hodně sportuju. No, oni to jsem se tenis. Chtěla zeptat právě. Ještě vypadáte, že jste sportovci. Tak jak se udržujete? No, za ruce. A pevně? Pevně. No, hrajete tenis, jo? No, každý den, Pájo, seš? Každý den skoro, tak 3x, 4x týdně. Ale nejvíc si pamatuju, když jsem třeba byl v rozehraném turnaji a
teď jsem si vzpomněl, Ježíš, já měl jít pro Páťu odvestí do Hostivaře. Tak jsem všeho nechal. A po dvou kolech dojel domů. Jeli jsme do Hostivaře. No. To se stane občas. No, to se stane. Co jste říkali na Páťu, když vlastně začala hrát jako malá? No, to bylo... Co jste na to říkali? Protože to... Z začátku byli hrozně nadšení, protože první její angažmá bylo, když z toho kroužku dramatického, tam ji vybrali a měla dělat, jak bych to řekla? Já nevím, co chceš říct. No, s tím chlapečkem, jak si... Ty koťata, jak jsi... Ne. Návštěva u paní... Návštěvě u paní hudby. No. To byl pořád dětský o hudbě, no. Jakoby vzdělávací pro děti. Takže o vážný hudbě a tak. To mě bylo v každou neděli to bylo v 9 hodin v televizi. Tak my jsme u toho hned seděli, že jo, no. No a potom přišla ta... Ranč. Ranč, no. To už a pak ranč. To jsme se o tom povídali. Ale tohle byl první počin. Točila jsi někdy reklamy? Bylo nějaký období, kdyby si točila třeba jenom reklamy? No já jsem v podstatě na reklamách začínala, že, ale všechny byly vlastně zahraniční v podstatě. Jediné, co si pamatuju, že bylo jedno, to bylo na nějakou banku a to běželo u nás, to byla snad možná i první reklama a pak to bylo spoustu zahraničních, že italský nějaký jsem točila, jednou si pamatuju, že jsem měla paruku tmavou. No. A to bylo právě pro ty Italy zrovna. Takže tam si vlastně tak jako začala sbírat ty zkušenosti. Dá se to tak říct, no, že vlastně mamča mě přihlásila do různých castingovek, když jsem byla malá, takže jsem začínala na reklamách. A někdo z vaší rodiny je herec nebo zpěvák? Pája je takovej komik, ale jako oficiální to není. Oficiální to není. Tak a právě jenom... to je vtipný pro mě, že, jenom, že vlastně Pája je komik, já jsem komik a ta Petra, ta nejmladší sestřenka je taky. Že jsme taky, takhle, tak všechny ty P, přes... Pája, Patricie, Petra, tak jo. Všechny P jsou takový komici. Takový komici, no. Já vám chci poděkovat za krásný povídání, bylo to moc příjemný. A my se teď s Páťou vydáme na procházku s maminkou. S maminkou a s pejskama. Na to se taky moc těším. Ano. Tak jo. Tak děkuju, prarodičové. Já jsem měla oblíbený bar na Vinohradech, kam jsem lezla prostě furt. Já mi se líbil barman. Tak já tam byla prostě pečená vařená. Já řekla, že přijdu v jednu. No, přišla ve 4 a já jsem prostě byla úplně na nerv. A to mi bylo, já nevím, 17. No. Táta nás vždycky řezal na horách hůlkama, no, protože nás učil lyžovat. No to asi pamatuju dneška hecky. Ramena jdou dolů, pokrč ty kolena. A tenhle za náma jezdí mladě na šáhu. Jo. A od té doby, co má ségra děti, ona má 3letý a roční, tak zaprvé teda mě přestalo tíkat úplně všechno, jako, takže moje potřeba mít děti se oddálila někam do nenávratna. Já prostě jako se vůbec necítím být připravená na to mít děti. Páťo, to bude asi tvoje maminka, že jo? To bude asi moje maminka, to je maminka Alice. Dobrý den, Helenko. Těší. Moc mě těší. Já vím, že se jmenujete Helenka, protože my jsme si samozřejmě o vás, Páťo, už dávno, už jste si zjistili. Ano, přesně tak. Já se zeptám, Páťo, za to musím něco se dozvědět. Jaká byla Páťa jako miminko nebo jako dítě, když byla v takovém tom úplně jako třeba... Živoučka. Živoučka. Šídlíčko, pytel blech. Byla hodně živý dítě oproti se, která byla taková klidná. Kam jsem Páťu posadila, tak tam jsem už nenašla nikdy. Takže to bylo takový s ní komplikovaný, ale jinak byla zlatá, úplně zlatá byla. Byla furt usměvavá, takový slunce to bylo. To je hezký, tak to je pořád. Kde se to potom? S malýma pauzama je pořád taková, no. Když se dostaneme k té pubertě, jak to bylo? Jak ta její puberta probíhala? Bylo tam něco, co bylo fakt jako kritický? No, jako nebylo to až dost tak dramatický, co se chování týče, ale Páťa prostě vyrazila do světa a byl problém jí stáhnout zpátky, no. Kam se vyrazila? Do baru. Takže já jsem doma trnula, a ona nešla. Já řekla, že přijdu v jednu. No, přišla ve 4 a já jsem prostě byla úplně na nerv. A to mi bylo, ale... já nevím, 17. No, 17, no. Já jsem měla oblíbený bar na Vinohradech, kam jsem lezla prostě furt. Mně se líbil barman, tak já tam byla prostě pečená vařená. No. Tak já tam chodila v pátek, v sobotu. Aha, pořád. A prostě pořád. A byla jsem tam furt. A vždycky jsem mámě řekla, že přijdu někdy. Ještě jsem se znala s tím majitelem a takovýhle. A tam nebyl signál.
Takže já jsem prostě, no chudák, jako mě máme teďka zpětně hrozně líto. Žiju, jako, žiju. Bylo to drsný, no. Že já občas, když se to stane teďka třeba, že já se mámě nemůžu dovolat nebo něco, tak já jim pak jako taky vynadám, jako. A co jsi dělala prostě, proč to nebereš, jako, od čeho máš ten telefon? No, takže se nedá usnout. Já jsem taky klepe se a neusne. Takže ty jsem věděla, že na 99% je v tom konkrétním baru, protože tam nebyl ten signál. Když byla bez signálu, tak jsem byla poměrně ještě v pohodě. Jakmile naskočil signál, tak jsem se rozklepala. Že jsem přesouvala. Že jde někam jinam, já nevím kam. Ale to trvalo asi 2 roky, pak ji to naštěstí opustilo a byl klid, jinak s ní nebyly problémy žádný. Já se musím někoho k tomu vrátit, co se na to chtěla zeptat, a ten jaký blbý se ptát, jo, nebudu se ptát, já řeknu svůj příběh, jenom velmi krátkej. Jednou jsem se vrátila domů a dělala jsem před mamkou, že nejsem vůbec opilá. A vždy jsem, že byla vzhůru a říká, pojď sem ty prase, dejchni na mě. A já jsem na ní spadla. A nebyla jsem se stoupnout a mamka mě takhle jako zvedala. No, tak to nic takového se nikdy nestalo. Já jsem nikdy nebyla opilá. Jednou jsem jí sbírala na pánském hajzlu někde u mísy a tak jako. A přes rameno jsem jí házela, vezla jsem jí domů, tak jako byly takový úhrdy byly. Já si nepamatuju, takže podle mě se to nestalo. Takže je to tvrzení pro ně tvrzení. Že když to člověk jako si nepamatuje, tak to nebylo, že? Co se stane na pánském záchodě, to zůstane na pánském záchodě. Naštěstí to byla relativně krátká. Nikdy nebyla na pánském záchodě. A potom už to bylo v pohodě. Potom nějaký vztahy nebyly ideální, ale jinak jako dobrý. Jinak to se taky stane. Já nebudu nic říkat. Jste maminka, já se zeptám, Helenko, jste maminka bojovnice, že když teda se jako něco stalo s nějakým tím partnerem, že my jsme třeba se ségrou opravdu jako expertky na to mít opravdu blbce. No, jo, to taky tady proběhlo. To bývá všechny ženský podle mě. Jako velký. Aha. Takže mamka, protože se byla sama, tak nás bránila, že jo, zuby nechty. Byla to taková jako bojovnice, že jste bojovala za ty holky? Jako řekla bych, že docela dost, ale netroufla jsem si přes nějakou čáru, aby mě se nesprdli, ale jo, bylo v období, kdy jsem jako šla trošku do boje, no. Mamka nám vždycky říká, holčička, do toho nechci mluvit, ale to je hrozný blb. A jakože nám do toho nechci mluvit a vždycky nám to řekla, že to je strašný blb a že to vlastně za to nestojí. No. Jo. Že to vlastně jakoby za to nestojí se trápit, že jo. Takže potom, když jsme se jako rozešli s tím partnerem, tak jsme se trápili strašně úplně, že jsme umírali v obě dvě a tak. No, a jste taky, já vám taky ségru, vy jste taky ségry. Máme taky ségru. No právě, a drželi jste jako holky při sobě někdy třeba proti mamce? Jak to bylo? To asi člověče ne. Jako samozřejmě v takových těch, když jsme dostali třeba za něco vynadáno, tak to jako jo, ta máma je děsná, to jako jasně, to jsme si notovali. Jasně. Ale že bychom vyloženě jako nějak zbrojili proti to rodičům, to ne. Já jsem byla hodná. A my taky. No, a my jako, taky. Takže tam byli hodný. Tam nemohlo jako vlastně nastat nic špatného. Ne, nebyly žádný jako velký problémy. Spíš, že člověk jako já jako máma jsem se prostě někdy tejrala, co, kde je. No, jasně. S tím blbem zase je. Tady na záchodě nebo jinde. To prostě stává. Je to normální, já to myslím, že každá máma si tím asi projde u některých ze svých dětí, ano. U starší to bylo klidnější. Protože jste to nevěděli, ale. Ano, to je protože ono. Ona brášila. To je protože pravda, ona bydlela sama, no. Že jo, od 15 nahoře. V tom bytě, ve kterém vlastně teďka bydlím já. Tak se jak, no přesně, vy jste viděli, kvůli to vím já všechno a musela jsem to. A vy jste si, Helenko, myslela, že ona je slušná, ona pěkný prd, že jo, a ty jsi to věděla. A pak já jsem dostala vynadáno za všechno, přitom Linda byla ještě horší. Horší. Ne, Linda je zodpovědný děvče. To můžu říkat proto, jasně. Hrozně. Teď už to samozřejmě říkat můžu, už má 2 děti, ve vzdana a ještě to. Teď už je to. Ale to, že 16 jezdila do Liberce stopem, to se. To je ale strašný. To jsi věděla ode mě, ale. Že to je strašný. To bych úplně uschla, že jo. Úplně. No ale někdy, když to řekla tenkrát, tak já jsem taky říkala. Jako to je na facky, že jo, protože to je fakt oprůšvih. To já jsem jí taky vynadala. A už nejezdí stopem. Ne, už mám manžela. A ty Báťo taky nejezdí stopem. Já jsem to snad ani nikdy neudělala. Já myslím, že od té doby, co naposled nablinkala do té popelnice, už je slušná, víš. Ty jsi nablinkala do popelnice. Ségra. A do jaký? Do vlastní? Ne, do cizí. S barem. A taxikáři odmítnul odvést někam. Prej, ta jede taky? No, tak to se nezlobte, nastáno. Ale to už jako, ta už je opravdu. A ségra taky paní vypadá. Doktorka je slušná. No, ona, ségra je doktorka. Paní doktorka je slušná. A ona vypadá, že neumí do 5 počítat, jako, takže když se jí děli takovýhle věci, když přišla v těch bílých kalotech a měla je poblitý ze zadu, to bylo taky dobrý. Protože chudák hodila někde šavle a spadla do toho, že? To se stane, ale. To se tím zamotá hlava.
vyhrávám. To je hned, ani nevíš jak. Ale to přiznala mami. Na nás až to uvidí. Mami, vyper to, no. Tak ale to já jsem ráda, že se pozornost odklinula ode mě. Že jo? A pomlouváme ségru. Tu zornou ségru, veď. Chudák ségra, to je strašný. Ne, ségra byla jako hodná. Byla hodná, byla. Tátě, oni ty si dovedeš představit, že budeš mít děti jednou. Že se o ně budeš bát třeba stejně tak, jako se mamka bála, nebo bojí pořád o tebe? No rozhodně. Já teda od té doby... Kdybych se do toho vžít, do té hrůzy? Do té hrůzy, no právě, že už jo. A od té doby, co má ségra děti, ona má 3letý a roční. No. Tak zaprvé teda mě přestalo tíkat úplně všechno, jako, takže moje potřeba mít děti se oddálila někam do nenávratna. No to je jasný, protože je máš jakoby u sebe, no. Je to náročný. Já to vůbec nechápu. Já ještě, jak jsem taková jako mentálně opožděná, tak já prostě jako se vůbec necítím být připravená na to mít děti. No ale prostě za prvé je to strašná zodpovědnost, strašná. A za druhý prostě přesně tady ten strach. Strach o ty děti. A nejenom, že se ti bude někde courat, ale i obecně, když tomu dítěti, když má blbou chřipku, tak prostě, že je mu blbě, ty mu nemůžeš bojíš pomoct. Se, jako, bojíš prostě, se vůbec, jestli je to třeba chřipka zrovna. No jasně, no. A já jsem paranoidní ještě totálně, že takže já jako já to bude strašný peklo jedno. No je, no. Mě zabijou ty děti moje jedno. To, a čím je budeš mít později, to je jasný, prostě tím je to jako horší. Já to vidím u sebe, že to prostě tak je, jako no. Že se o ty děti se bojím víc. Já vím, že Páťa strašně ráda peče. To jsem si někde vyčetla, že strašně ráda peče. Nevím, jestli vaříš, to nevím. Ale... Vaří taky. Ale víc peču. Víc peče, no. Takže pomáhá. I teď jako. I no tak ona peče třeba celý vánoční cukrový peče Páťa. Já nepeču. To je pecka. No, všecko peče Páťa. Já sem zajedu. Pak před A bezvadně peče. Já máma miluje vanilkový rohlíčky. Já taky miluji. A já teda, já cukrový nejím. Já teda obecně všechno to, co peču, tak nejím. Tak nejíš, mě to prostě jako nebaví. A my jsme na sladký všichni. Ale co jako na Vánoce mám hrozně ráda, já si dělám kakaový linecký s rybízovou marmeládou. A to snídám komplet celý svátky. Fakt, a my to nesmíme. Jo, aby jsme to nesměli. Já jim to, že já to zavírám před nimi, protože to bych mohla péct už teď. No protože to sežerou, že jo, do Vánoc. Protože je vás tam hodně. No jasně, celý barák, ještě nájemníci, aby mi chodili na cedrový. No, takže Lenko, ještě mi řekněte, co říkáte vy jako maminka na to, jaká je Páťa holka v tom smyslu, že zachraňuje psy, pomáhá dětem, pomáhá na všech frontách, protože samozřejmě já třeba sleduju její sociální sítě a tam je prostě skoro z každé fotky prostě znát nějaká pomoc druhýmu. Co na to říkáte? Tak musím nějak zakamuflovat, že jsem bez psy. jako my to máme tak nastavený s Pajdou stejně, já Tedy jsem dobře. Taky takovej. Já taky jsem takovej, to chtěla říct, že tam pomáhá mě asi. No, já jsem taky takovej, taky jako zvířátka. Malí děti a prostě starý lidi, přesně. Jako mě jaký chytá za srdce, takže mě to vůbec nepřekvapuje, naopak jsem ráda, že to takhle Páťa má, protože je to potřeba, je potřeba pomáhat. Ano. A je to úžasný, že ona teda tu svoji popularitu nějakou využívá k tomu, přesně. Že může být takhle nápomocná. Ať už teda jakýkoliv projekt už teda se dělá, tak že Páťa tím pomůže, no. No, je super. To tak. Ty kalendáře jsou úžasná záležitost, nádherný. Kterou vymyslela. Nádherný. A čím dál tím víc penízků chodí těm pejskům a to mě přijde jako bomba. Úžasný, to super. Ale hlavně mě přijde jako hrozná to škoda toho práce. Nevyužít, jako když už ten dosah máš. Ano, přesně tak. Třeba často i chodím třeba jenom na nějaký ty akce, kde pomůžeš takzvaně ksichtem jenom, že přijdeš. Ano. A to mně přijde úplně to jako to je to nejmenší. To je, to je fakt to minimum, který můžeš udělat, že někam přijdeš a podpoříš akci tím, že teda tam seš. Přesně tak. Ale mě třeba ty kalendáře jako ještě ke všemu strašně baví, jako ta organizace celá. A ty to děláš teda celý vlastně jakoby sama? No. Já si dělám produkci. Celou produkci, domlouvám se s hercema a tak, no. Takže potom to focení dáváme dohromady a všecko. A pak je prodávám. I hodně sama. To je úžasný. No to jezdíme spolu, viď, někdy a já jsem finansminister, já kasíruju. Máma drží kasu, zapisuju, protože já jsem příšerná na tohle. Takže máma dělá účetnictví a máma mi hrozně pomáhá s tím kalendářem, což je jaký super. Jak to vlastně, pardon, že se vracím jakoby úplně k tomu začátku, jak ti to napadlo? Protože to každého nenapadne. Já třeba jdu pomoct, samozřejmě. Jasně. Vzala jsem si pejsky s útulku, pomáhám jim, ale třeba jakoby nafotit kalendář a celý to jako zorganizovat. Vůbec nevím, jestli bych jako to uměla, nebo že bych na to měla. Já jsem nějak, to bylo období, tak před 6 lety teda tím pádem, takže nějak... Já jsem prostě nějak neměla úplně co dělat. Jak jsem se trochu nudila, jakože jsem té práce neměla moc a tak. A říkala jsem si, že bych prostě chtěla něco nějak vymyslet.
A říkala jsem si, že ten kalendář je taková, jako, že nechci jenom, jako, abych z lidí tahala peníze, ale aby dostali za to něco zpátky. Ano. A ten kalendář mi přijde jako taková nejhezčí forma. A zaprvé si můžeš vyhrát s těma fotkama, aby fakt měli jako hezkou věc na té zdi. A za druhý jim to připomíná prostě celý rok, že pomohli něčemu hezkému. A navíc mě prostě já organizování obecně mě to baví. Takže jsem si to tak nějak prostě vymyslela a ono to začalo fungovat a už to dělám vlastně letos je 6. rok. No. To je super. No. Jsi prostě, že máte prostě šikovnou holčičku, obě dvě úžasný, naprosto. Tak Helenko, já strašně moc děkuju za povídání. Rádo se stalo. Ale ještě slíbila totiž jednu takovou věc, a to je návštěva divadla. Aha. Ano, jdeme na zkoušku. Jdeme do Braníku. Já se na to strašně těším, protože já sama divadlo nehraju. Mm-hmm. Já, taky dlouho nehrála. Já jsem se neodhodlala. Mm-hmm. Já prostě nejsem schopná jakoby si říct, tak pojď, teď to dáš, ježišmaj. No ono to není tak jednoduchý. No není právě, no. Není, no, já vím. No tak já tě moc ráda tě vezmu do divadla. Tak jdeme. Tak jo. Řešíme většinou ty vztahy teďko, že jo? No, to je pravda. Táta mi radí ve vztahy. Chceš, možná, počkej, proč? Já s nikým vlastně nechodím. Možná, jestli to nebude tvoje vina ve finále. Možná, že tě radím tak dobře, že zůstaneš na ocet. Mohli bychom si tykat? Ahoj. Je, děkuju, ahoj. Tak teda, takhle. To se mě těší. Já jsem tady taky ještě. Promiň, ale v pohodě. Teďka chodí víc na Majdany než já, ale mě kolikrát říkají kámoši, jako, že ho potkali někde třeba na nějaký technoparty a takovýhle věci. Ne. No, co kecáš? Opravdu. To jsou krásný točitý schůdečky, panečku. No. Je, tady jsou vlásky na tom, to si někdo asi bouknul hodněkrát do hlavičky, víš? Tam už se pár lidí ohrnilo, no. Tak já tě vítám u nás v Branickém divadle. Tady je to krásný, no. Děkuju, takový divadelní, takový bordýlek. No, je to tak, ale já si myslím, že tak je to asi všude, no, že to se bále kostýmy, jasný. Rekvizity, jako tady ten obraz třeba já tahám na jevišti při té hře. Tenhle? Mhm, tady ten Bobrovský. A ho maluješ, jakože? Ten je jako ode mě namalovaný. Je jako od tebe namalovaný. Jo. Já jsem strašně jako levá, jako manuálně. A malovat neumím vůbec. Aha. A paradoxně už jako hraju po druhý vlastně v ulici malířku. Taky jako hraju, že umím kreslit. Ano, ano. A tady hraju malířku vyloženě, takže... takže asi možná tohle? Ano, tady, ano, to je můj kostým, přesně tak. Takže kvůli jaký hře jsme tady vlastně? Prosím tě, je to hra Na správné adrese anebo Holky z inzerátu. Ano. Je to francouzská komedie a je to vlastně o čtyřech ženských, který si ve stejný den podají inzerát na chlapa, ale každá z jiného důvodu. Uhum. A postupně tam přichází na ty jednotlivé inzeráty, teda pánové, ale nikdy se nepotkají s tou správnou. Takže je to vždycky nějaká záměna, že je to o té záměně. Takže přesně, takže mě právě přesně tam, já jsem teda malíčka a chci, maluju tady ten nádherný obraz a chci tam prostě domalovat Spartaka, takže hledám prostě Spartaka, krásného chlapa. A kdo ti tam přijde teda? A přijde mi Vašek Čížkovský, který... A ten je tady nebo ne? Ten je tady, právě budeme spolu zkoušet. Já ho poprosím, ať si veme i kostým, protože to super. Opravdu stojí za to. To jenom je, Vašek jenom vyleze na jeviště, ty lidi už se smějou, takže asi tak, no. Tak to jsem na to strašně zvědavá. No. Ukážete mi tu zkoušku? No určitě, víš, že jo. Tak jdeme? No klíďo. No tak jo, a Vašek bude čekat tam? Určitě, on je vždycky perfektně připravený. Dobře. Já se na určitě nesedí v klubu dole. Dobře. Tak jdeme za ním. Tak jdeme. Tak pojď. Víte co, začneme s nohama. Sundejte si boty. Abych si sundal boty? Ano, sundejte si boty. To myslíte vážně? Smrtelně. Jo, jako kvůli pohodlí. No. Tak šup. Jo, už tak. Prosím vás, a... Kuchyň je zařízená. Víte, já si občas rád něco udělám sám v kuchyni. Třeba čaj? Čaj. No tak, když si pospíšíte, tak já vám potom udělám čaj. Spokojený? Ano, spokojený. Překvapený, ale spokojený. Jo. Tak co ty nohy? Jo, už tady. No, co ty ponožky? Ponožky taky. No jistě, jak mám ty nohy asi vidět? Vy je chcete vidět?
No samozřejmě, já tě můžu posoudit. Vy je budete posuzovat. Ježíš Mariano, jistě. Po pár překvapeních už si dávám pozor. Dobře, no tak já vám je teda ukážu, když myslíte, ale ne, nechá... Tak jistě to není poprvé, co je nějaké ženě ukazujete, ne? No, představte si, že dosud žádnou nenapadlo na ně ani pohlédnout. Nepovídejte. No. Jo. Tak. No šup. Myslíte to vážně? No jistě. Jo. No, ale jo. Jo, pravá by šla. Takže pravá prošla. Mm-hmm. Levou. Levou taky. No jistě, levou taky. Dobře, ale jako nechápu to. Víte, tady na té levé, mám tady na tom prstíku takové kuří oko a když tak někdy sedím doma sám a přítelkyně mě podvádí, tak čekám, jestli mrkne. Tak pro zasmání. Dobře, tak... No ale... Jsem rád, že se vám líbí. Prosím vás, už si můžu vzít ty ponožky. Zbláznil jste se, to by rušilo linku nohy. No jo. To máte asi pravdu. A prosím vás, nemohli bychom si už prohlédnout sako ten... Sako dolů. Počkejte, to tady budu jenom v košili. Ale ne, nebudete. Víte... Já jsem poněkud nesmělý. U mě být nemusíte. Hele, u mě je to jako u doktora. No, tak, šup. Dobrý, tak. A ukažte bříško, no. Co to je? Bříško. Na tohle já teda šahat nebudu, slíkněte se sám. To je neuvěřitelný. Nezažil. Co to děláte? No, protože... No tak, kdybyste to dělal poprvé, tak to chápu, ale snad jste dospělej chlap, ne? No právě. No tak vidíte, tak se svlíkněte. Ježišmarja, toto opravdu musím dělat já? No tak, můžete mi klidně pomoct. No, jeden knoflíček, druhý knoflíček. Teda poslouchejte, teda prosto... Tak. Pičák. Já jsem zapomněla, co mám říct, no. Jak to... Jak to ještě jednou. Půlce toho půdku, tyma, mě to úplně zabilo, tyjo. Děkuju. Sedíme tady, Páťo, s tvým kolegou a ředitelem ano. divadla Branickýho. Ano. Já se představím. Alice Bendová, moc mě těší. Vaše Čiškovský. Ahoj. Bychom si tykat. Můžeme, ahoj. Ahoj. Je, děkuju, ahoj. Tak takhle, moc mě těší. Já jsem tady taky ještě, Promiň, ještě jenom, ale v pohodě. To mi dělá furt tadle. Hele, a děláte si takhle jako nějaký naschvály třeba? Ne, vůbec ne. Takhle, já bych ráda uvedla na pravou míru Václavův outfit. To je strašný. Jako, já myslím, že mi to sluší. Jako chtěla bych říct, že takhle chodí normálně, ale neudělám mu to. Je to opravdu kostým, ale původní kostým bylo normální bílý tílko. Mm-hmm. Ale Václav, protože mě má rád a je velmi kolegiální, tak se rozhodl, že po prázdninové pauze, kdy jsme to nehráli a hráli jsme to poprvé, tak mi řekl, mám pro tebe takový překvapení. A jestli to ustojíš, tak ti koupím flašku. Tak já, ježišmar, tak jsem se začala děsit, co jako bude. No a já ho vlastně slíkám při té naší scéně a nejdřív musím dát vám tu košili a dojde na to triko, že jo, a postupně až do trenek. No a teď mu rozepírám tu košili, rozevřu a tam tahle ta věc, že jo. To je strašný. No, má před divákama prostě. To je to strašný. A musím říct, že teda vnitřně jsem měla výbuch smíchu, nicméně navenek teda jsem zachovala dekorum a nesmála jsem se, ale asi vydržela tak na tři vteřiny jsem měla výpadek toho, co mám vlastně vůbec, jako jak to pokračuje. To jasně. Což se mi stalo vlastně nevím, i teďka ano. Na té zkoušce. Jako pár vteřin jsme nehráli, to je pravda. No, pár vteřin jsme měli takový jenom, to... Já jsem jenom pozoroval Páťu, jak bojuje. Ty se čekal, jestli to pustí nebo ne, jestli se... Jak se říká, nejvíc ti odprdne nebo ne, ale... A neodprdla. Hele, ale to je takový, jako vašku. Ono, tyhle ty věci jdou dělat jenom některým kolegům. Hmm. Jo, prostě jako jsou kolegové, který to... Který by si nejsou vtipný a nepochopí to. No, ale který to vůbec jako zvládnou. Jo, ono jako někomu to opravdu nejde dělat, ale jako Páťa musím říct, že já ten teda hlavně vždycky miloval z divadla takový ty historky těch starých bardů, jak si vyprávěli, jak se... Ano.
nachystali přesně, na druhýho přesně, něco, přesně. Že takový ty slavný historky s tím siránem, jak mu zašili ten pláž, jo, a on tam hodil teda ten verš navíc, jako o ty divadelní zášti, dobrá, tedy budu se být v plašti, a pak teda šel do toho. Mně se vždycky strašně líbilo, jak oni to vždycky ustáli. A ono tyhle ty blbosti, tyhle ty forky má cenu dělat kolegům, který jako mají na to to dohrát nebo ustát, doimprovizovat přesně. Nebo to ustát. Jinak to není vlastně zábava. A musím teda říct, že jako Páťa, protože vlastně když jsme se domluvili na té spolupráci tady, tak Páťa vlastně se svěřila s tím, že vlastně poprvé hraje na jevišti. Aha. Že to je její první divadelní role. A my jsme tak jako trošku i čekali, jako co se z toho vyklube. A musím teda říct, že klobouk teda dolů. Jako, já si taky myslím. Ona do toho zaplula, jak když je v divadle od jak živá, a ještě se z ní vyklubala skvělá herečka, výborná komička. Ano. A ještě ano. Umí tyhle ty věci, no nečervenej se, já pak řeknu pravdu, ale... Jo, a ještě umí tyhle ty věci, že prostě umí ustát tyhle ty věci a hlavně na tom jevišti toho kolegu cejtí. Jo. Takže jako když se tam najednou něco stane nějak jinak, tak ona to naprosto přirozeně dohraje a jede, což je prostě úplně výborný. To je důležitý, no, i pro ty ostatní. Lidma se prostě hraje to divadlo úžasně, protože pak to každý představení je trošku jiný a je to vlastně po každý zábava, když hrajeme to samý. Ne? Ty jsi tak hodnej. Ty jsi měla někdy odvahu takhle svýmu kolegovi nebo kolegyně udělat nějakou takovouhle. Ještě ne, ale jestli... Kanadský žertiček? Ještě ale mě to čeká. Ne, ale jestli pro to někdy rozhodnu, tak to bude rozhodně Václavovi. Hrajete spolu ještě v nějakém dalším představení? Ne, protože to byla vlastně první věc, kterou jsme naskoušeli, tam měla premiéru před prázdninama, ale, no, ale teď jsme se zaprvé domlouvali teda na dalším obsazení s Páťou na těch prezidentkách, kde chci, aby hrála Marídl, což je, to je taková zvláštní komedie, kterou napsal jistý Werner Schwab. Mm-hmm. A je to o jedné středoevropské cuchtě, domácí buchtě a děvčeti, které dobrosrdečně čistí uspané záchody. A to je ta Marídl. Mm-hmm. Jo, a čekají mu to z těch věcí. A je to jako takový trošku drstý humor, je to dobrý, ale mě teda Páťa, musím říct, a to sám můžu prozradit, když jsme to letos museli posunout na příští sezonu, ale já chci tady dělat tři sestry, Antona Pavloviče Čechová, a s Páťou jsme se domluvili, že bude hrát Irinu, což je sice teda hrozně těžká role, ale já myslím, že s ní to risknout můžeme, protože mě fakt úplně nadchle. Jako. To je hezký. A teď jí nerychotím, ona ví, že jsem s ní zatím přišel ještě během zkoušení jako holek na inzerát. Já proto tady jsem, že proto právě mám ve svém pořadu Páťu, protože vím, jaká je. Prostě dobrá. A mě ty komedie hrozně baví, teda musím říct. Ono hlavně divadlo nejde naučit, že jo? Buď někdo je komediant, anebo není komediant. Herectví není možný naučit. Ta škola naučí nějaký základy řemesla, takže člověku trošku pomůže to, co by se jako učil postupně od starších kolegů a tak dále, ale to fakt nejde naučit. A mě naopak zase strašně bavilo, jako když jsem tak jako někde řekl, že se všichni hned ptali, kdo bude hrát Irinu, samozřejmě, když jsem řekl, že tři sestry chci dělat. A jsem řekl, že Patricie Solaříková, tak hned některé kolegyně z oboru se na mě sesypaly. Řekl, ona není herečka, to není profesionálka, jak může hrát Irinu. Já myslím, že bude dobrá. No. To je hezký. Já moc děkuju za krásně strávený čas. Já taky. Za tu úžasnou ukázku. Mám strašnou chuť jít po dlouhý době do divadla. Tak kdykoliv. Přijď. Děkuju. Budem rádi. Tak budem já se budu těšit. Děkuju. Tady je to hezký, dobrý den. No to je naše oblíbená restaurace s tátou, tady my se scházíme tady? Velmi často, ano. A tady je klid, viď? No, a tatínek. A tatínek. Ahoj. Dobrý den. Ahoj, tatí. Ahoj, hostičko. Dobrý večer. Alice, to je můj tatínek. Alice Berdová moc mě těší. Dobrý večer. Tak a můžu, tak můžu se? Tak já nebo, jo? Dáme tak tátu doprostřed. Tak jo, tačka zůstane doprostřed. My si vás podáme. Děkuju moc krát. Tak děkuju. Děkuju. Jsme strašně vtipný. Když jste se podíval na ty kabáty tatínku, tak máme stejný. My jsme byli nakupovat spolu. My jsme byli nakupovat. Takže tady se scházíte. Ano, my sem chodíme velmi často s tátou, protože to patří tátovým kamarádům, tato restaurace, aha, takže to je takové naše domácí prostředí v podstatě. A máte tady slevu, předpokládám. Takže si můžu dát, co chcete. Cokoliv. Já si dělám samozřejmě legraci. Jak často se tady scházíte? No, my hodně dáváme obědy tady, protože já kousek bydlím a táta většinou, když dopracuje, tak je taky někde v okolí, takže tak jako... Takže si dáte společně obídej. Tak si zavoláme.
Přesně. Tati, já mám hrozný hlad. To je hezký. Přesně, co děláš, nesejdem se. A jaký jsou takový ty typický? Je, dobrý večer. Dobrý večer. Tak co mohu donést, co jste vybrali, prosím? Tak, já se to podívám, asi, pardon. Já si dám tu vaší lesní limonádu. Ano. Lesní limonádu, jo. Tak já si dám taky lesní. Taky. Děkuju. Já vodu. Vodu. A jídlo rovnou? No, asi jo. Já si dám ty zapečený noky svoje oblíbený, prosím. Ano. Já nepotřebuju jídelní lístek. Tak já tady vidím 22. Salátek. Děkuju, salátek. A já si dám svoje oblíbený. Mafiozy. Je to tak? V tom případě já už si příště taky budu dávat jenom to oblíbený. Děkujeme. Děkujeme moc. Taky díky. Jsi zdal salátek, jo? Ale neboj se, tam grilovaný kuře a jo, hodně síra, no, no, no. Právě to pak je nuda, ten salát, to, no, je. To se jako nedá. Není to nějak dietní. Jaký jsou třeba takový ty typický vaše rozhovory mezi taťkou a dcerou? Já se teda musím přiznat, že já to úplně moc jako bohužel neznám. Já mám prostě svoje typické rozhovory s mamkou, jenom s taťkou moc ne, a musím říct na jednu stranu, že vám to vlastně jako závidím. Je to strašně hezký, když ten vztah mezi tou holkou, holčičkou, miminkem ještě, že jo, že ji tak berete? No, už moc. A zlobí? My řešíme většinou ty vztahy teď, že jo? No, to je pravda, táta mi radí ve vztahy, což možná, počkej, proč já s nikým vlastně nechodím, možná, jestli to nebude tvoje vina ve finále. Možná, že tě radím tak dobře, že zůstaneš na ocet. Páně, ale řekni mi, řekni mi, chrání tě taťka, když prostě třeba seš s nějakým klukem, mužem, taťka zasahuje, když prostě se mu třeba něco nelíbí. Mě to fakt zajímá, protože já si myslím, že ten táta, když je správný táta, tak by tu holku měl chránit. Jo, táta prostě jo. Tak je. Táta jo. Teď už jako teď už když se nebije, jsem opravdu asi, jako dospělá, tak už mi spíš jenom radí, než že by do toho zasahoval, ale kdysi jednoho vzal pod krky, no. Trošku. Já trošku. Trošičku, no. A bál se ten dotyčnej pak? Já myslím, že jo. Já myslím, že to má přímé paměti. Některý se mě báli, když jsem byl báli, na zahradě, tak se neodvážili přijít. To je ale úžasný. Tak to no, je to dobrý. Ale já si myslím, že je důležitý, aby ty rodiče jako našli tu hranici, no. Kdy se do toho už jako nemontovat, a protože přece jenom ty životy jako si každý má řídit jako sám, že dobrý jsou rady. No, na ty rady, které se mě neposlouchala. No, nebo nepomohly. Jednou si pamatuju, že mi táta poradil, jako jestli chci, aby trošku žárlil ten partner, tak ať jdu někam ven a cestou domů si koupím kytku. To by řekla moje mamka. Říká, hele, podívej se. Nemá to od prostě to funguje. Neznáte se s mojí mamkou, třeba Zlata Veselá. Jo, hele, to je úplně, mamka říká, hele, dej si do kufru auta kytku, velkou, investuj do toho. A nechytám, on pak jednou otevře ten kufr. To mi přesně říká táta, já říkám, Peťa, ty nebudu kupovat kytku pro Krista Pána jako sama sobě a tvářit se, že mi někdo dal, jako. Tak no. To mi přesně poradila moje maminka, úplně stejný. Mamka na nás byla sama, takže musela zastat vlastně roli toho táty i té mamky, takže tady to poradil tatínek, no, tak to je výborný. Když se Páťa narodila, se zeptám, jaký bylo uvítání na svět? Její, jak jste to prožíval? Že v té době asi se nechodilo k porodu, že jo? Je to tak? No, to se ne. Já bych to nechodil. Asi nedal, ten porod. Já si myslím, já jsem taková citlivá duše. Abych se svalil. Táta nemůže vidět krev. Táta ani odběry, jako ani odběry. Nezvládá. V mojí rodině byli všichni doktoři, všichni sourozenci, mamr, tohle to a... Jenom já jsem šel na FAMU. Tak jak jste to prožíval vlastně, ten příchod? Páti na svět. No, to jsem zvědavá. No, jak jsem to prožívala? Já jsem asi to zapamatoval. Asi jsem to oslavil řádně, ale... To je pravděpodobný. No je krásná a zdravá, Páťa se narodila nějak na Vánoce skoro, viď? Jak nějak? Ty to nevíš? No jedna z dcer se narodila na štědrý den a Páťa pár dní předtím, takže... Jo, tam no, se to 19. spojilo, prosince. Tam se to spojilo s tím jídlem a s těma Vánocema. Kdo se nevěděl na štědrý den? Segra. Segra se nevěděl na štědrý, ale... Segra je na štědrý den a já jsem 19. No, takže to taky díky moc. Díky moc, no, rodiče. Protože rodiče jezdívali na jaře vždycky na hory, že jo, tak já nevím. No, jo, takhle, no to je jasný. Segra je počatá ve Francii a v Rakousku, myslím. Takže to máme takhle, jako... Koncem března je tam hezky na horách. No. Teď od toho narození, Páti, tak samozřejmě takový to školkový období, to asi nebudeme úplně řešit. A mě by třeba zajímalo takový to období té školy, té základky, kdy už teda vlastně to dítě začne tak jako trošku protestovat a začne taková ta první rebelie. Kdy jste se s tím setkal vlastně u Páti třeba poprvé?
Víte co, Pátě byl, oni obě ty holky byly takový jako hodný, oni moc jako ne, jo, nerebelovali, jo. Nezlobili nějak, že jo. Někdy Páťo, jsem, ty se tváříš, že se nějak... Ne, jestli táta tvrdí tohle, tak no. Je to v pořádku, já do toho to nebudu zasahovat. To proběhlo tím, jako tak jako... To je ta škola, tak u ségry jste to nevěděli, protože ségra bydlela v podkrovním bytě od 15 nebo od kolika? No, myslím, že jo, takoby sama. Takže tam, co se dělo, to nikdo neví, že jo? To vím já, ale nikdo to samozřejmě další neví. Ale já byla pod dohledem, takže já jsem zlobila, ale tak jako... No. Potom v těch 16, 17, 18, to, jako no, to potom měla divoký, pozdější, měla no, divoký já jsem jako na jako základce jsem jako válho, děti jste no, byli hrozně hodný. Tak my, oni byli přísní rodiče no. Docela. Hmm. No, jo? No, teď nechtěj, směru? Abych to vytáhla tu historku. S těma hůlkama. Řekni tu historku s hůlkama. Táto nás vždycky řezal na horách hůlkama, no, protože nás učil lyžovat. A to asi pamatuju dneška hezky. Ramena jdou dolů, pokrč ty kolena. A takhle za náma jezdí mladě na stěhu. Jo, jo, jo. A lidi ve restauraci... Jenom byste nechtěli vstát a to... A lidi ve restauraci... Ne, váli se ve sněhu a nechtěli no. A fňukali. Když, a no, když jsme upadli, něco nás bylo, brečeli jsme, tak táta přijel a flaknul nás rukou a řekl, nebreš, nebo budeš mít důvod. Ne, ale to říkala, to si pojďte s mámou asi. Ne, to bych tady... říkal ty. Děkuju moc krát. Úžasně, děkujeme. Takže takhle to bylo. Oni byli fakt hrozně hodní, oni byli až moc jako tichý. Já se potom, jsme byli tenkrát a já bych to vůbec ale do Páti neřekla. Vůbec bych to byla neřekla. My jsme byli v Keni na tom, na Dovče, viď, a oni si hráli tam někde v písku, na té pláži, si stavili ty, a ty Němci tam říkají, nejsou ty vaše děti nějaký němí nebo nemocný? Nebo... Jsou takový tichý, jako... Ne. No, my jsme byli hodní, no. Ty německý děti, papa, no, proto já nesnáším rozmazlený děti, no. Prostě, já prostě úplně, když třeba v restauraci někde jako řvou nějaký fakanity, já bych to... Vždycky, když na mě něco zavolá, jsem říkal, chceš něco? Pojď sem a řekni mi to, jako tady. To je ale pravda. A jako, také na mě nikdy nekřič, jako no. Na dálku. Jako no, je to pravda a já se k tomu teprve propracovávám. Ale fakt. Páťo, já se ještě zeptám, co děláte s taťkou společně? Já vím, že chodíš cvičit, ale nevím třeba, jestli vy cvičíte taky? Nebo... Taky. Táta taky cvičí. My jsme dlouhou dobu jsme chodívali do stejného no. Fitka. A ty teď chodíš do toho fitka? Přes oldovýho, léto ne. Novýho? Teď ne, přes léto. A budeš tam chodit zimě? Chodit. No. Tak takže budeme chodit spolu. Zimě budeme chodit spolu. A pak chodíme spolu rádi na majdany. Ne. A taky lyžujeme spolu, ale nezapomeň. Jo, lyžujeme ještě. A protože mě tak on zimě zajímají ty mejdany. No. To se prostě domluvíte. No. A teďka jde s tebou, jako třeba s nějakou partou lidí? Takhle, teďka chodí víc na mejdany než já. Vy jste takový společenský typ. No, společenský je hodně slušný slovo, ještě. Ne, já zase nechci tady. Ale mě kolikrát říkají kámoši, jako, že ho potkali někde třeba na nějaký technoparty a takovýhle věci. Ne. No, opravdu. Opravdu, táta je takový... A co vás to tak napadne takhle? Jako jít? No on to má rád. Má to prostě hudbu, rád. No. A to je hezký, no, ale... To prostě moderní tatínek. Já děkujeme moc a děkuju vám. Takže moderní táta, to je velmi, úžasný. Velmi. To je úžasný. Pročky. Děkuju moc. Spalte se, ale je to záte. Znám, děkuju. Ahoj. Takže děkujeme moc krát. Tak já ještě než vám popřeju dobrou chuť, tak bych tady chtěla Pátě dát takový dárek. Já jsem stejně horký, takže já to... Můžu dál. Je to čtvrtletní předplatné časopisu Instinct. Děkuji. Pátě, to je pro tebe. Musíš produkci pak dát adresu, jinak to nedostaneš. Aha, jo? Tak já dám. Super. Aby ti to opravdu chodilo. Výborně, tak moc děkuju. Vůbec není zač. A já než nám popřeju dobrou chuť, tak bych se chtěla rozloučit s našimi diváky a budu se na vás strašně moc těšit příště. Ahoj. Naskénu. Naskénu. Naské. Dobrou chuť.